Přeju boží pokoj, vítám vás tady a půjdeme na boží slovo. Dnešní téma jsem nazval Žena, která se setkala s živým Bohem. Budeme číst dlouhou pasáž, Jan 4. kapitolu a od 7. až do 29. verše je tam psáno. Tu přichází samařská žena, aby načerpala vody. Ježíš jí řekne, dej mi pít. Jeho učeníci odešli předtím do města, aby nakoupili něco k jídlu. Samařská žena mu odpoví, jak ty, jako žid, můžeš chtít ode mě, samařanky, abych ti dala napít? Židé se totiž se Samařany nestýkají. Ježíš jí odpověděl, kdyby znala, co dává Bůh a věděla, kdo ti říká, abys mu dala pít, požádala bys ty jeho a on by ti dal vodu živou. Žena mu řekla, pane, ani vědro nemáš a studna je hluboká. Kde tedy vezmeš tu živou vodu? Jsi snad větší než náš praotec Jákob, který nám tuto studnu dal? Sám z ní pil, stejně jako jeho synové i jeho stáda. Ježíš jí odpověděl, každý, kdo pije tuto vodu, bude mít opět žízeň. Kdo by se však napil vody, kterou mu dám já, nebude žíznit na věky. Voda, kterou mu dám, stane se v něm pramenem, vyvěrajícím k životu věčnému. Ta žena mu řekla, pane, dej mi té vody, abych už nežíznila a nemusela už sem chodit pro vodu. Ježíš jí řekl, jdi, zavolej svého muže a přijď sem. Žena mu řekla, nemám muže. Na to jí řekl Ježíš. Správně jsi odpověděla, že nemáš muže. Vždyť jsi měla 5 mužů a ten, kterého máš nyní, není tvůj muž. To jsi řekla pravdu. Žena mu řekla, pane, vidím, že jsi prorok. Naši předkové uctívali Boha na této hoře, ale vy říkáte, že místo, na němž má být Bůh uctíván, je v Jeruzalémě. Ježíš jí odpoví, věř mi, ženo, že přichází hodina, kdy nebudete ctít Otce ani na této hoře, ani v Jeruzalémě. Vy uctíváte, co neznáte. My uctíváme, co známe, neboť spása je ze Židů. Ale přichází hodina, ano, již je tu, kdy ti, kteří Boha opravdově ctí, budou ho uctívat v duchu a v pravdě. A Otec si přeje, aby ho lidé takto ctili. Bůh je duch a ti, kdo ho uctívají, mají tak činit v duchu a v pravdě. Žena mu řekla, vím, že přichází Mesiáš, zvaný Kristus. Ten, až přijde, oznámí nám všecko. Ježíš jí řekl, já jsem to, ten, který k tobě mluví. V tom přišli jeho učeníci a divili se, že rozmlouvá s ženou. Nikdo však neřekl, nač se ptáš, nebo proč s ní mluvíš? Žena tam nechala svůj džbán a odešla do města a řekla lidem, pojďte se podívat na člověka, který mi řekl všecko, co jsem dělala. Není to snad Mesiáš? Tak, trošku další pasáž jsme přečetli a toto je jeden z nejznámějších příběhů Nové smlouvy. Asi každý, kdo četl aspoň jednou Bibli, určitě si tento příběh vybavuje. Mnoha lidem tento příběh ukázal, jak právě Ježíš může změnit lidský život. Pro někoho tento příběh možná je nezáživný, pro někoho je dlouhý, pro někoho je nudný, ale ve skutečnosti je to fascinující příběh jedné bezejmenné ženy, která se setkala se živým Bohem. Co se změnilo u té ženy, když se setkala s Bohem, když se setkala s Ježíšem? Já jsem hledal v tom příběhu moment, kdy se to zlomilo, kdy ona skutečně poznala, že Ježíš je živý Bůh, že je to skutečně on, kdo mění lidské životy. Hodně jsem o tomhle přemýšlel, hodněkrát jsem četl tento příběh a teď bych chtěl vám to říct, co mi pán ukázal. Začnu od začátku. Tento příběh se odehrává v samařském městě, které se nazývalo Sychar. To bylo to město v blízkosti pole, které dal Jákob svému synu Josefovi a právě tam byla Jákobova studna, u které se jednoho dne právě tato samařská žena setkala s Ježíšem, jak jsme tady četli teď. Vlastně chci ještě říct, že v té době, stejně jako okolní země, Samaří bylo pod nadvládou Římanů. A aby jsme pochopili tento příběh, nebo kdo jsou Samařané a vlastně co se událo při tomto setkání, tak proto se potřebujeme vrátit až do roku 721 před naším letopočtem. Právě v tomto roce asyrský král Salmanasar V. dobyl hlavní město severoizraelského království Samaří. A poté odtud násilně odvlekl většinu z 10 izraelských kmenů do otroství. A toto dobité samařské území následně osídlil pohanskými kmeny, které přišly z Mezopotámie. A tyto pohanské kmeny se následně smísily se zbytkem samařských obyvatel. Takže jednoduše řečeno, Samařané byli potomci někdejších obyvatel Severního království, kteří se po jeho rozpadu smířili s Asiřany. To znamená s pohany. Ale podle Židů, protože oni byli smíšeni, ty Samařané, oni byli smíšeni s pohany, tak podle Židů to byl nečistý národ a oni opovrhovali těma samařskýma obyvatelema. Vlastně byli Samařané pro ten židovský národ méně cení. A jak můžeme číst v tom 20. verši, co jsme četli, oni měli mezi sebou spor, na které hoře se má uctívat Bůh. Židé tvrdili, že to pravé místo, kde se Bůh uctíval, je právě chrám v Jeruzalémě a Samařané tvrdili,
že Bohu se má obětovat podle tradic jejich otců, a to sice u nich v Samasku, nahoře Gerizin, která leží na západním břehu Jordánu. A je tady další podivná věc v tomhle příběhu, která třeba mě zaujala. Ta žena, je tam psáno, že když přišla k té studni, že bylo poledne. Ale když o tom trošku přemýšlíme, v té oblasti toho Izraele, tam byly v poledne velká vedra. A bylo tam zvykem, že ženy chodily pro vodu ráno anebo večer, když byly nižší teploty. A můžeme si přečíst Genesis 24:11. Tam se píše mimo jiné, bylo to na večer v době, kdy ženy vycházely čerpat vodu. To znamená, že oni, ty ženy, oni chodili na večer nebo ráno, když byly nižší teplota. A zatímco ostatní ženy, které se staraly řádně o domácnost, chodili společně pro vodu ráno nebo večer, když byly ty nižší teploty, tak tato Samařanka šla pro vodu sama. A to v polním žáru. A to bylo právě proto, aby ona se vyhnula těm ostatním ženám. Aby ona se vyhnula těm lidem, kteří se posmívali, že ona měla již šestého muže, nebo že ona žila s někým na hromádce. Ona byla jako méně cená pro ty ženy, protože nežila tak spořádaným životem jako ty ostatní. Navíc v té době byla připisována ženám podřadnější role. To znamená, že dokonce bylo tam nepřípustné, aby žena na veřejnosti mluvila s mužem. A to dokonce, i když to byl její vlastní muž, tak na veřejnosti v tu dobu on nesměl mluvit ani se svojí vlastní ženou. Tak to bylo v té době, a asi v dnešní době je velmi těžké si to představit, ale v tu dobu se to skutečně dělo. A chci mluvit taky další věc, aby ten příběh dal nějaký smysl, aby ten příběh dal celek, že vlastně přímá trasa z Jeruzaléma do Galileje vedla právě Samařkem. Ale většina Židů v této době měla Samařany v tak veliké nenávisti, že oni se této cestě raději vyhli a zvolili okliku, která vedla po východním břehu Jordánu. A četli jsme, že Židé se Samařany nestýkali, proto se jim úmyslně vyhýbali. Ale Ježíš, on nebyl ten, kdo se vyhýbá lidem. On úmyslně šel tím Samařkem a vlastně chci říct, že nikdy v dějinách nebyl Bůh ten, který se vyhýbá lidem, ale celé lidstvo vynakládá maximální snahu, aby se vyhlo božím záležitostem. Ale Bůh je ten, který lidem se nikdy nevyhýbá. A proto Ježíš, když procházel se svými učedníky a vracel se z Judska do Galileje, zastavil se právě v tomto samařském městě Sychar, u té Jakubovy studny, kde se setkal s touto ženou a začal s ní vést dialog. A to i přesto, že to bylo v té době nepřípustné, že by se muž začal bavit na veřejnosti se ženou. To byl rozhovor, který této ženě změnil život. Stejně jako každý jiný den šla tato samařanka pro vodu, byl to obyčejný den, šla v poledne, aby se vyhnula ostatním ženám, ale Ježíš čekal právě na tomto místě, kam šla pro vodu, právě u této Jakubovy studny. A ona, i když se chtěla vyhnout ostatním ženám, tak právě Ježíšovi se vyhnout nemohla. Když přišla ke studni, ona tam uviděla sedět odpočívajícího muže, který žádal o vodu, o to, aby mu dala pít, a s údivem mu odpověděla, jak je možné, že ty jako Žid ode mě, od Samařanky, chceš vodu, chceš pít? Její reakce byla oprávněná, protože Ježíš se k ní zachoval jinak než ostatní, naprosto odlišně než ostatní lidé, neopovrhoval s ní, protože ona byla zvyklá, že lidé z jejího okolí, že s ní opovrhovali. A začal s ní hovořit o živé vodě, po které již nenásleduje opětovná žízeň, a o vodě, která se v každém, kdo uvěří, stane se pramenem vyvěrajícímu věčnému životu. A moje otázka byla, když jsem četl tento příběh, co se stalo při tomto rozhovoru? Odpověď je, že Ježíš dal této ženě novou naději. Naději, kterou si ani nemohla představit. Ta žena, která žila v zajetí a nenávisti a v opovrženích ostatních, v národě, který byl pod nadvládou Římanů, společně s lidmi, kteří byli v očích Židů, byli jenom pouhý povl, protože se narodili na špatném místě, jako Samařané, která žila v prostředí, ve kterém byly ženy daleko podřadnější než muži, a raději si zvolila dřinu v tropickém poledne, v tropickém vedru, než aby se setkala s ostatními lidmi, s ostatními ženami. Proto ona je vidět, v jaké ona žila hanbě. A hodně času já jsem přemýšlel, proč si Ježíš právě vybral tuto ženu. Protože je to žena, která, když o tom přemýšlíme, byla poslední z posledních, a ženu, která byla hříšnice. Ježíš znal její srdce a viděl, že ona hledá cestu ven a že už dál nechce žít tím životem, jaký žije. I když tam nebyla žádná možnost, i když tam nebyla žádná šance, tak ona věřila a věděla, že může být něco, co to změní, že to tak nemůže jít do nekonečna. A i když ona působila velmi silně třeba před ostatními ženami, které byly taky hříšnice jako ona, byla i pro ně vzorem, nedávala v sobě nic najevo,
tak ve svém srdci se trápila. Uvnitř se trápila a toužila žít jinak. Toužila po změně, toužila, aby její život, aby ta hanba byla sňata, aby její život byl úplně jiný, než je doteďka. I když ty lidi, oni neznali třeba, ona to na sobě nedala znát, ale tak Ježíš znal její trápení, Ježíš znal její tajemství, Ježíš znal dokonce i její slzy, znal všechno to, co si myslí a jednoho dne ji vyslyšel, jednoho dne vyslyšel její přání a tak se právě s ní setkal u té studny a vyslyšel její volání o pomoc. Právě proto jednoho poledne se tam v samařském městě Sychar u Jakubovy studny s ní Ježíš setkal a začal s ní rozmlouvat. A ona dostala odpovědi na ty otázky, na které hledala v životě odpověď. A zjevil jí ještě daleko víc. Já teď se vrátím k tomu Janovi, ke 4. kapitole. Už jsme to četli na začátku, jsou tam dva verše, 25. a 26. Je tam psáno, žena mu řekla, vím, že přichází Mesiáš, zvaný Kristus, ten až přijde, oznámí nám všecko. Ježíš jí řekl, já jsem to, ten, který k tobě mluví. Ježíš této hříšnici, on jí zjevil jednu velice velkou věc. On jí zjevil, že právě on je ten Mesiáš. A když já jsem o tom přemýšlel, tak vlastně nikde v celé Biblii není, že by Ježíš někomu zjevil, že je Mesiáš. Že je to právě ten, na koho ten izraelský národ čeká. On jí dal daleko vyšší zjevení než tím izraelským kněžím, než tím učedníkům dokonce, který měl kolem sebe. A oni, když se ho ptali, jsi syn Boží, on řekl jenom já jsem. A taky se ptal učedníků, za koho mě pokládáte. Ptal se jich, to znamená, že jim to sám o sobě neřekl. Ale této ženě on řekl, že je ten pravý Mesiáš, že je to on. Já jsem přemýšlel, proč to zjevil právě této samařské ženě. Odpověď je, protože ona měla žízeň po skutečném životě. Ona hledala a toužila slyšet Boží slovo. Toužila slyšet odpovědi, které měla ve svém srdci. Ona věděla, že přichází Mesiáš, sama to řekla. A ona toužila poznat, kdo to je, protože určitě o něm slyšela. A i když to byl pohanský národ, i když to byla žena hříšnice, tak ona toužila poznat Boha. Ona toužila žít jinak. Ona hledala pramen živé vody vyvírající mu k věčnému životu. Její duše dychtila o živém a pravém Bohu. A přečtu teď další verše. Žalm 42, 2. až 3. verš, je tam psáno. Jako laň dychtí po bystré vodě, tak dychtí duše má po tobě, Bože. Po Bohu žízním, po živém Bohu, kdy se smím ukázat před Boží tváří. A ona žíznila po Božím slovu. Já nevím, jestli se to stává taky, já občas taky mám takový chvíle, že žízním po Božím slovu, že skutečně hledám nějaké odpovědi a nemůže se mi jich dostat a tak hledám. A někdy se mi stává, že třeba Bůh ke mně delší dobu třeba i nemluví. A já se pak třeba trápím. Jednou se mi stalo, že dlouhou dobu ke mně Pán nemluvil, bylo to asi jeden týden. Já jsem měl takový, že když chodím do sboru na shromáždění, tak vždycky Bůh ke mně mluví, ale potom přes ten týden, i když jsem se modlil, i když jsem hledal prostě nějaký odpověď v Biblii, tak jako bych Boha neslyšel, a trápil jsem se. A nebylo to, že bych nějak ten čas hřešil víc než to, ale prostě Bůh ke mně nemluvil. V tu dobu já jsem nemohl přes ten týden jít ani na modlitebku a nemohl jsem mít prostě nějaký společenství, tak jsem se trápil doma a hledal jsem prostě, proč Pán ke mně nemluví. Ptal jsem se jednoho sourozence, jestli k němu Bůh mluví. On mi řekl jednu věc, že je to normálka přeci, že k nám Bůh mluví. Ale pro mě v tu chvíli to nebyla normálka. Pro mě v tu chvíli to bylo něco, že já jsem skutečně žíznil, že já jsem chtěl vidět nějaké odpovědi, chtěl jsem vědět, co Bůh si o tom myslí, ale neměl jsem žádnou tu odpověď. A tak jsem uvítal, že jeden pastor z jiného sboru, on mě požádal, že k němu můžu jít tam do sboru a byl jsem tam sloužit ne slovem, ale jako technickým zázemím. V tom sboru ten pastor, on na konci toho shromáždění nebo na konci té akce, on mluvil Boží slovo a to slovo právě ke mně začalo mluvit. Ale bylo to až po tom týdnu, protože já jsem věděl, že jako když bude den Páně, že opět bude ke mně mluvit Bůh, protože já chodím do sboru s tím postojem, že chci slyšet Boží slovo, že chci žíznit po tom slovu a že chci slyšet ty Boží odpovědi, tak jsem uvítal, že můžu jít do jiného sboru a že už tam v sobotu o den dřív můžu slyšet Pána. A skutečně pastor mluvil a já jsem slyšel Pána, já jsem slyšel to Boží slovo a poznal jsem, že ten pastor mluví skrze Ducha Svatého, že mluví Boží slovo a to slovo, které ke mně mluvilo. On tam chválil a já jsem si v duchu říkal, to je ono, to jsem přesně potřeboval. To jsem tak dlouho hledal a dostával jsem ty odpovědi. Ale viděl jsem tam jednu věc, najednou jsem se začal rozlížet kolem sebe,
A viděl jsem, že ty lidi to tak nevnímají jako já, že ty lidi tak nežízní jako já. Oni se tam bavili, oni si tam četli něco v mobilu a mluvili tam, bavili se mezi sebou. Hodně mě to zarazilo, protože už to bylo na konci shromáždění. A pastor se ještě modlil, ale někteří lidé, oni místo, aby stahovali ruku k živému Bohu, tak už tam stahovali ruku na chlebíčky. A viděl jsem, že jako ještě třeba někteří lidé skutečně tam ještě v tu dobu se modlili, chválili Boha a že toužili pít z božích dlaních, ale někteří lidé, oni už tam usrkávali kafe. A viděl jsem, že někteří lidé se tam zabývají modlitbami, ale druzí se tam zabývali mobilami a tam hledali něco, aniž by tam měli nějakou biblickou aplikaci. A strašně mě to trápilo, jako jo, že ty lidi se takhle chovají. A já to teď neříkám, že pomlouvám cizí sbor, abyste se nemysleli, že tady pomlouvám cizí sbor, ale já jsem to skutečně zažil a skutečně mě to hodně zarazilo, jako, že ty lidi se takhle chovají. A nebyla to chyba pastora, protože on udělal všechno, co měl, dokonce chválicí tým udělal taky všechno, co měl, i všichni služebníci, ale byla ta chyba, byla v těch lidech, s jakým postojem tam přišli. Dokonce ten pastor je potom napomenul a říkal, no to jsem rád, že jako my jsme tady přišli chválit Boha, vy jste se tady přišli najíst, jako skutečně jim to takhle natvrdo řekl. Ale mě to strašně moc trápilo a viděl jsem, že ty lidi možná kdysi žíznili po Bohu, tak jako já v tu dobu, ale že oni byli zvyklí rezignovat ve světě a najednou oni rezignovali i v církvi, protože už chodili několik let třeba do církve a už, když to řeknu tak jako lidsky, už je to tak nebralo a my potřebujeme toužit, aby jsme měli vždycky, když jdem do sboru, postoj tím, že žízníme po živém Bohu, že chceme slyšet jeho slovo a nepotřebujeme mít postoj rezignace. A já jsem se ptal Boha, proč oni nemají ten zájem, proč se to tak děje v tom sboru, jak je to možný, protože my chodíme do sboru, abychom čerpali z těchto pramenů živé vody a já jsem se ptal, proč ty lidi nepijí? Proč ty lidi nepijí z té živé vody, stejně tak, jako jsem pil já? A já jsem dostal od pána naprosto šokující odpověď. A ta odpověď byla, protože oni tady mají prohibici. Neznamená to, že to byla prohibice ve smyslu alkoholu, ale že to byla prohibice ve smyslu božího slova. Samozřejmě křesťan by neměl pít alkohol, neměl by kouřit, ale teď mluvím o božím slově, protože ďábel držel ty lidi ve vzdálenosti od božího slova, aby oni to neslyšeli, aby se nic nezměnilo v jejich životě. A vždycky v lidské historii se ďábel snažil lidi držet co nejvíce od zdroje spasení, od naděje na věčný život. A známe různý náboženský směry, katolickou církev, různé sekty, nebo lidi, co ovládají druhé lidi skrze písmo. Tak ďábel drží ve skutečnosti, i když je to třeba jako, že je to o Bohu, ale drží je ve vzdálenosti od Boha. Oni nemůžou přijít ke skutečnému spasení. Oni nemůžou se setkat s živým Bohem. Právě skrze tyto věci. Dokonce, když bylo otroctví v Americe, tak těm otrokům oni četli jenom určité pasáže z Bible, třeba jako, že musí poslouchat své pány, ale měli zakázaný jim číst ty pasáže, kdy třeba Bůh vyvedl izraelský národ z otroctví a podobně. Takhle ďábel prostě držel od zdroje, nebo drží od zdroje ty lidi. Když se nad tím zamyslím, je velice smutné, že církev Ježíše Krista, ona má probíhat tam prohibice na boží slovo. To znamená, že ďábel tam drží lidi daleko od božího slova, tím, že oni tam chodí s nějakým jiným postojem a my si potřebujeme uvědomit, co je to den páně, proč chodíme do sboru v ten den páně, proč chodíme do našeho sboru. A Bůh nám dává ze své milosti své slovo, je na nás, jak se k tomu postavíme. Přečtu další verše, Jan 7. kapitola, 37, 38, verš, je tam psáno. Poslední, velký den svátku Ježíš vystoupil a zvolal, jestliže kdo žízní, ať přijde ke mně a pije. Kdo věří ve mne, proud živé vody poplyne z jeho nitra, jak praví písmo. Tady se píše, že Bůh touží, abychom žíznili po jeho vůli, po jeho slově. On je tím zdrojem, který nikdy nevyschne, tím pramenem, který vyvěrá k věčnému životu. On touží zavlažit naše duchovně vypravlé životy svojí živou vodou a on nám dal Ducha Svatého, abychom již nežíznili. Abychom již nemuseli dále chodit pro tu vodu, která nás nezasytí. Přečtu ještě jeden verš, Amos, 8. kapitola, 11. verš, je tam psáno. Hle, přicházejí dny, je výrok panovníka pána, kdy pošlu na zemi hlad, ne hlad po chlebu, ani žízeň po vodě, nýbrž hlad po slyšení slov pánových. A já třeba osobně mnohokrát se modlím za nevěřící, aby pocítili duchovní žízeň.
Modlím se za ně, aby oni žíznili, protože oni nemají zájem o duchovní slovo, oni nemají ten zájem, protože jejich materiální i tělesné potřeby jsou naplněny, tak oni nepotřebují a nehledají ještě něco víc. Tak já se modlím, aby oni žíznili, aby v jejich životě se něco změnilo, aby oni pocítili duchovní žízeň. A někdy si připadám, že fakt jako hloupě, protože já se vlastně ve skutečnosti modlím za to, aby se ty nevěřící, aby ty lidi trpěli, aby ty lidi cítili žízeň, tak si připadám někdy divně, ale vím, že to potřebuji dělat, protože když oni budou žíznit, tak jedině tak můžou poznat živého Boha. A jedině Bůh může změnit jeho životy. On může v jejich životech udělat to, co udělal tenkrát v životě té Samařanky. Ona byla v pasti a tento svět, on jí nedával cestu, jak z toho vyjít ven. On jí nedával žádnou naději, ale přišel k ní Ježíš, ona se s ním setkala a ona dostala novou naději. Naději na věčný život, naději, jak žít jinak. Přestože toužila po změně ve svém srdci, přestože hledala cestu, jak z toho ven, tak sama nemohla ven, ale když poznala Ježíše, její touhy se naplnily. Proto když jí tenkrát Ježíš oslovil u Jákobovy studny, ona se mu neotočila zády, ale přijala evangelium. Mnoho z nás, když slyšíme Pánovo slovo, tak my se otočíme zády. My to slyšet nechceme, je nám to protivný. A ona naslouchala, i když jí Pán Ježíš usvědčil. On jí řekl, máš již šestého muže a to není tvůj muž. A mnoho lidí, když uslyší nějaký takovýhle tvrdší slovo, ono se urazí. Lidi se urazí, otočí se zády. Mně se taky kolikrát stalo, ale ona měla odvahu přijmout to slovo. Ona měla odvahu přijmout to evangelium. Skutečně ona se neurazila, neotočila se zády vůči Ježíši a neřekla, ty jak ty si to můžeš dovolit, jo? Ale poznala, že on skutečně mluví pravdu, že to skutečně se děje v jejím životě. My se často, když máme takovýhle situace, my se často i bojíme zeptat Boha, abychom jako skutečně nepoznali, jak na tom jsme. Bojíme se zeptat Boha, zacpáváme si uši. A já chci vám teď říct něco, co se mi stalo, když já jsem ještě nebyl znovu zrozený. Chodil jsem do sboru pár týdnů. To slovo se mi nějak zvlášť nedotýkalo, ale jednou tam bylo to asi v listopadu 2011, bylo tam kázání a tam kázala Renata z Horšku Světýna. A ona kázala Boží slovo z Bible a začalo to slovo ke mně mluvit. A to slovo bylo o mně. I když ona mě předtím neviděla, já jsem ji taky neviděl předtím, tak jako kdyby mi dala flešku do hlavy, pak si to v počítači všechno o mně přečetla a to slovo mluvila. A měla tvrdý slovo, ona mluvila o lásce k penězům, o tom o hříchu. A já v tu dobu jsem se urazil. Já jsem říkal, no jak si tohle může dovolit? A měl jsem touhu jako odejít z toho sboru, protože jsem slyšel něco tvrdýho, tvrdý slovo, ale v tu chvíli já jsem začal přemýšlet, že musím dělat něco se svým životem, že to takhle nemůže dát. I když jsem se jako nejprve urazil, potom to slovo mě usvědčilo a potom jsem začal o sobě přemýšlet a začal něco dělat dál. To byla jedna z mých prvních chvil, kdy já jsem se setkal se živým Bohem. I když to bylo nějakým negativním způsobem, tak v životě mě to pomohlo. Bůh mi, když mluvila to slovo, mi začal odhalovat, kdo skutečně jsem, kdo já skutečně jsem, jak a v čem žiji, a taky mi dal návod, jak z toho ven, jak mě změnit. A ona tam mluvila slovo z Bible, nebylo to nic jiného, žádný lidský slovo. A kdyby tam stál tenkrát za tím pultem někdo jiný a říkal to samé slovo, protože to slovo bylo z Bible, tak ono by mě to stejně usvědčilo. Často je to slovo, které se nám nelíbí. To, když ke mně začal Bůh mluvit, to byl moment, kdy se něco změnilo, kdy jsem poznal, že Bůh je živý, že skutečně mluví do našich životů. A i když to slovo bylo nepříjemné, i když jsem s ním nesouhlasil, i když mě to bolelo, tak jsem poznal, že potřebuju něco změnit ve svém životě. Slovo je nikdy tvrdý, protože my to nikdy nemůžeme vystát. A slovo říká, musíš tam chodit, musíš tohle dělat, měl bys tohle změnit. Ale pokud skutečně my známe Boha, tak my v tom máme svobodu. Bůh nám nechává šanci nebo možnost, abychom sami se rozhodli, jak my se zachováme. Jestli skutečně k Bohu přijdeme, jestli něco změníme ve svém životě, nebo jestli to necháme jen tak plynout a necháme to být. On nám dal svobodu v tom. A výsledkem je, že my máme Boží požehnání, že my máme uzdravení a že my skutečně vidíme, kdo sami jsme. On o té ženě věděl vše a když Renata kázala, tak to byl Bůh právě, který taky o mně věděl vše, jak se píše v tom Janovi 4. kapitole 29. verši. Pojďte se podívat na člověka, který mi řekl všecko, co jsem dělala. To bylo její evangelium. Ona běžela těm ostatním lidem, kteří ji nenáviděli, kteří po ní plivali, kteří ji opovrhovali a začala jim mluvit o Ježíši. Ona prožila uzdravení, to znamená, že temnota v jejím životě spadla před světlem právě toho evangelia. Ona měla odvahu poslouchat to Boží slovo, ona měla odvahu poslouchat to evangelium a tak se v jejím životě mohlo něco stát. Ona se nechala změnit. A čím více my se necháme rozebrat Ježíšovým slovem, tím méně nás pak můžou rozebrat ostatní lidé. Třeba naši nepřátelé nebo nějaké situace, do kterých se dostaneme. Čím více vydáme my Pánu Ježíši,
tím méně nás tento svět potom bude ovlivňovat. Přečtu dál ještě Jan 4. kapitola, 39. verš a 42. je tam psáno. Mnoho Samařanů z onoho města v něho uvěřilo pro slovo té ženy, která svědčila. Všecko mi řekl, co jsem dělala. Když k němu ti Samařané přišli, prosili ho, aby o nich zůstal. I zůstal tam 2 dny. A ještě mnohem víc jich uvěřilo pro jeho slovo. Oné ženě pak říkali, teď už věříme, ne proto, co s nám o něm řekla. Sami jsme ho slyšeli a víme, že toto je opravdu spasitel světa. Oni uvěřili, že ona k něm začala mluvit, že ona šla za svými nepřáteli a začala jim říkat o Ježíši, o živém Bohu. Oni sami ho neslyšeli, ale přišla ta samařská žena, pozvala je k Ježíšovi, aby oni ho slyšeli mluvit. A oni sami se s ním setkali a věřili, ne proto, co řekla ona, ale skutečně ho poznali, ale věřili právě proto, že k ním taky Ježíš začal mluvit. Ale byla tam jedna věc, že ona musela nejdříve přivést ty lidi k Pánovi, k Ježíši. A ona prožila uzdravení a vydala se zachraňovat ty, kteří ji předtím nenáviděli. Přestala se bát, přestala mít ty pocity méněcennosti, najednou jí už to bylo jedno. To, co předtím prožívala, že se vyhýbá lidem, že prostě lidé po ní házejí špatné pohledy a najednou jako by jí těch lidí bylo líto a vydala se je zachraňovat. Debata s Bohem proměnila strach v boží lásku. Přestala cítit k těm lidem nenávist a strach, ale v jejím srdci splála touha, aby ti lidi, kteří tak nenáviděli, kteří tak ubližovali, aby byli zachráněni. Stejně jako předtím ona byla zachráněna. A ta žena, kterou předtím všichni odsuzovali, ona se stala nadějí pro to město Sychar. Ona tam přišla říct o živém Bohu. A v lidských očích ona třeba neměla žádnou cenu, ta žena, ale v božích očích ona měla nesmírnou hodnotu. Stejně jako má každý z nás v božích očích nesmírnou hodnotu. A přečtu další verš, Jeremiáš 29:7, tam je psáno, usilujte o pokoj toho města, do něhož jsem vás přestěhoval. Modlete se za ně k Pánu, nebo v jeho pokoji i vy budete mít pokoj. Naší službou, nebo jednou z mnoha našich služeb, je zjistovat evangelium v tomto městě a modlit se za toto město. To je naše služba, i když my si to sami třeba o tom nepřemýšlíme, nebo si to nepřipouštíme, tak naše služba je, aby to, co nám zjevil Bůh, aby jsme to předávali dál. A my často máme předsudky, jak budou lidé reagovat na Boží slovo. A naše láska k těm lidem, naše touha zachránit ty lidi, přivést je k Ježíši, to potřebuje být větší než ten strach z těch lidí, než naše předsudky, jak budou reagovat. Předtím jsem bydlel na vesnici a oni mě znali třeba jako nějakého místního opilce. A už když viděli mě z dálky, tak už si klepali na čelo, už se smáli. A já jsem si nedovedl představit, jak jim budu říkat o Ježíši ještě, jak to udělat. Ale skutečně Pán mi ukázal, že s těma lidma mluvit musím. A i když oni se třeba smáli, tak oni pak začali přemýšlet třeba a i mluvit, o čem jsem jim říkal. Často potřebujeme překonat tenhle strach, jak budou lidi reagovat. Často máme předsudky, už víme, jak to dopadne, jak budou reagovat, ale Bůh nás k tomu vyzývá, abychom to slovo předávali dál. Sám Král králů, on si nás vyvolil, aby my jsme předávali jeho slovo dál. To je pro nás nesmírně velká šance. A má to velkou cenu, protože sám Bůh si nás vyvolil. Naše hodnota není v tom, jak nás vidí lidé, ale naše hodnota je v tom, co v nás vidí Bůh, nebo jak nás vidí Bůh. On zná naše srdce, zná taky naše schopnosti, protože on sám je do nás vložil. Vlastně ta žena, která byla poslední z posledních, ona přinesla novou naději pro město Sychar. A vlastně, jak Ježíš říkal, poslední byla první. Můžeme to být i my pro naše město. Můžeme přinést novou naději. Ona hledala cestu, jak z toho ven, a Pán jí ukázal, že tak mohla zachránit i ostatní lidi. A svět nás potřebuje, protože my známe Krista. My můžeme přinést naději tam, kde ještě není, prostřednictvím, že předáváme evangelium. A ona hledala cestu ven, Bůh si ji použil, počkal si u studny, ke které chodila, a vlastně tou pomyslnou studnou pro nás často můžou být taky věci, které máme ve svých životech. A ty věci často působí neustálou žízeň, protože my se nemůžeme jich nasytit. Chceme ještě více, ale nemůžeme. Nemůžeme. Naše nároky rostou a i přesto, že ty nároky třeba dojdou svého naplnění, tak my cítíme neustálou žízeň. A chceme ještě víc, chceme to pořád. Ježíš nám může dát to, po čem již žíznit nebudeme. On nám dá duchovní pokrm a vodu, která se pro nás stane pramenem vyvěrajícímu k věčnému životu. Je to jedna věc, že člověk je duchovní bytost, že vlastně on se nemůže zasytit těma materiálníma a tělesnýma věcma, ale Pán mu dá to, čím se může zasytit. Proto potřebujeme toužit, aby Bůh si sedl na naší studnu, aby on něco začal dělat v našem životě. Studna byla v Izraeli velice důležitá a kolem Izraele vlastně byla všude jenom nějaká vyprahlá země. Ale my máme v životě taky věci, jsou to třeba peníze nebo lidé z našeho okolí,
sport, kultura, nakupování, podnikání, filozofie, vzdělání, různé závislosti, koníčky, anebo někdo si jíčká nemoci. A to jsou právě ty věci, kterými si jako jíčkáme a pořád po nich máme nějakou touhu, pořád po nich máme nějaký hlad, ale to vše pro nás může být tou studnou, ve které je ta voda, po které budeme pořád žíznit. A je to taky vše, čemu přikládáme větší hodnotu než Pánu Ježíši. Dokonce, aniž bychom si uvědomovali, jsou tyto věci škodlivé a zabraňují nám i často přicházet k Bohu. A my potřebujeme prosit Pána, aby mluvil k nám stejně jako k té ženě, aby jsme skutečně s Pánem mluvili jenom já a Ježíš, nebo jenom ty a Ježíš, aby jsme skutečně ty věci si vyříkali. I za cenu bolestí a slz potřebujeme mluvit k Ježíšovi. Pane, pověz mi o sobě něco. Já potřebuju a toužím poznat něco o tobě. Pověz mi něco o mně, abych poznal, kdo jsem. Pověz mi něco o té ženě u Jakubovy studny, jak asi žila. Aby jsme poznali a pochopili ten příběh a potřebujeme mluvit o tom, aby k nám mluvil, jak máme my přivádět ty lidi k Bohu. Jaká je cesta, aby byli naroubováni ti lidé z našeho okolí, kteří nevěří, kteří nás často i nenávidí, jak mají být naroubováni na ten pravý vinný kmen a jakým způsobem můžou poznat Boha, ještě dříve, než z nich bude stržen stan pozemského života. My o tom potřebujeme často a hodně rozmlouvat s Pánem, jak ty lidi můžou přijít k Bohu, aby on nám to zjevil. Protože my si často nedokážeme představit, že ten druhý může poznat Boha, když má takovou povahu nebo takové věci jsou v jeho životě, ale Pán nám to může zjevit a ukázat nám cestu, aby skutečně se to stalo. Ježíš je cesta pro každého z nás, i pro lidi, kteří nevěří, a my potřebujeme pozvat ty lidi na tuto cestu. My potřebujeme pozvat tyto lidi ke spasení. A budeme se modlit, já poprosím chválící tým, jestli by mohl přijít, a chtěl bych se modlit za to, aby my jsme žíznili po Božím slově, aby bychom si uvědomili, jak toto slovo je vzácné, že toto slovo potřebujeme ke svému životu. A chtěl bych se taky modlit za to, aby pokud máme v něčem neuzdravení a nemůžeme tak mluvit s ostatními lidmi, nemůžeme předávat evangelium, aby právě toto Bůh nás uzdravil a Bůh nám svěřil klíč od věčného života, ale záleží na nás, jestli jak ten klíč použijeme, jestli my si to necháme pro sebe, anebo to budeme předávat dál. Haleluja, Pane Ježíši, já ti děkuju, Pane, za dnešní den a děkuju ti, Pane, za každého z nás. A modlím se za to, aby jsme žíznili po tém slově, Pane, protože ty nám dáváš to slovo, které dává věčný život. Ty nám dáváš to slovo, Pane, ze kterého můžeme žít, Pane, po kterém už nebudeme žíznit. Tak prosím tě, Pane, naplň nás tím slovem, Pane, a pomáhej nám, Pane, taky, abychom byli uzdraveni, Pane, aby pokud jsou nějaké překážky, jak mluvit tvoje slovo, Pane, jak přivádět lidi k tobě, Pane, tak aby to bylo uzdraveno, Pane. Tak prosím tě, Pane, konej v našich životech. Já ti děkuju, Pane, za každého z nás. Děkuju ti, Pane, za tento čas a modlím se ve tvém nádherném jménu Ježíš. Amen.